vaše mladé hasiče ze Životic. Říkáme si drážci ze Životic. Zatím se vám představíme, tak naši vedoucí vám rozdálí testíky, tedy jen výjezdovému družstvu. Je to taková malá prověrka, co my se učíme a co vy byste jako výjezd měli znát. Nejlepší budou odměněni. A nezapomeňte se podepsat. To jsou přípravka. My jsme další žáci. Tak doufám, že naše výjezdová jednotka už pracuje na přípravku. Děkujeme za pozornost a doufáme, že jste to nevzali vážně. Opravdu to byla pouhá recepce. Víme, že naši kluci jsou výborní a toto se jim, doufám, nikdy nestane. A na závěr tu máme vyhodnocení našich testů. Měli 5 minut, ale... Takže to se teda potom, jak my vyhodnotíme.